Strana 21, cvičení 5, přečteme si zadání. Vypočítejte obvod a obsah jednotlivých mnohoúhelníků, když víte, že délka strany čtverce ve čtvercové síti je 1 cm. Aha, takže tentokrát to nemáme tady přesně, to jsou jenom nějaké náčrtky, ale musíme si představit, že délka. Jedné té strany toho čtverečku je 1 cm. Tak. Máme vypočítat obvod a obsah, takže do Ačka se pustím já. Obvod. Tak. Asi to nebudu popisovat, protože je to hodně maličké a zrovna budu odečítat, takže začnu tady odečítat jednotlivé délky stran. Takže tady jsou to dva čtverečky, čili 2. cm. No a ty centimetry mě by se sem nevešly, takže budu psát jenom číslici. 2 plus 1, 2, 3 plus 1 plus, kde jsem? Tady 1, teďka tam nahoře 2 plus 2 plus 3 plus 1 plus 1. Tak, tadyhle si smažu, abych věděl, odkud jsem počítal. Tak, spočítám. 2 plus 3, 5, 6, 7, 9, 12, 13, 14 cm je obvod. Tak a když je strana čtverce 1 cm, tak ten čtverec má obsah 1 cm čtverečný a těch je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže S rovná se... 10 cm čtverečních. Tak, B a C nechávám na vás, jestli vypočítáte obvod a obsah u obou mnoho úhelníků, záleží na vás, nebo jestli můžete vybrat. Na chvíli přerušte video a zjistěte obvod a obsah. jistě máte vypočítáno, tak se podíváme na řešení. Tak já jsem tady měl 14 cm a 10 cm čtverečných obsah a vy u Bčka 14 cm a 11 cm čtverečných a u C obvod 18 cm a obsah 10 cm čtverečných. Tak já si myslím, že tohle bylo hodně jednoduché. Tady jsou ještě dva trošku náročnější mnohoúhelníky. Kdo si troufne na E, hlavně ten obvod, tak opět si přerušte video a dejte se do práce. Tak a podíváme se na to, jak to dopadlo. Takže D obvod 24 cm, obsah 18 cm čtverečných a kdo si dal práce, práci s tím Ečkem, tak se dopočítal k 38 cm obvodu a obsah 28 cm čtverečných. Tak, já si myslím, že jste se dostatečně procvičili ve výpočtu obvodu mnohoúhelníku a zjišťování obsahu mnohoúhelníku pomocí čtvercové sítě.